BRCA1 nebo 2. Říká vám to něco? Mělo by, protože jsou to takzvané geny prsního karcinomu. Jsou to geny, kteří jsou správci našich genomů. Geny, které nás chrání před vznikem nádoru. Jenže i oni se mohou porouchat. Závažnou mutaci nese každý 750. Čech a předat ji může i svému potomkovi. Mutace genu BRCA pak zvyšuje riziko rakoviny prsu 10x, u vaječníků dokonce 30x. Jednou z nositelek obávané mutace je i Caroline Ewing-Haupt, která si preventivně nechala ve 30 letech odstranit prsa, dělohu a vaječníky. Co jí k rozhodnutí vedlo a jsou lidé dostatečně informovaní o tom, co všechno se může v jejich DNA ukrývat? Caroline Ewing-Haupt je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak se teď po těch preventivních operacích cítíte? Přišla úleva? Přišla úleva určitě, protože když se dozvíte, že máte tuhletu genetickou mutaci, tak i když se snažíte brát to pozitivně a nějak si to jako nepřipouštět, tak pokaždé, když máte nějaký zdravotní problém, něco, co je jinak, někde vás něco jako pobolívá a takhle, tak prostě stejně vám někde vnitru pořád vyskakuje, co když je to ta rakovina. Prostě se to jako nedá na to nemyslet, takže tohle to je velká úleva. No a jak by váš život vypadal, kdybyste se takto nerozhodla? Musela byste neustále nebo často chodit na kontroly? Ano, přesně tak. Když máte tuhletu genetickou mutaci, tak od určitého věku máte vždycky doporučená vyšetření, která máte podstupovat každoročně. Je to právě sonoprsou, jsou to kontroly na gynekologii, sono ostatních orgánů, je to kolonoskopie, kontrola i očí třeba, kontrola znamének na těle, prostě v podstatě kontrola celého těla, odběry krve na CA markery a tak dále. Je to spoustu kontrol, na které bych měla chodit i takhle, ano. Mm-hmm. Na ty kontroly se má chodit vlastně i nadále i po té operaci, protože těmi operacemi se velmi sníží to riziko na tu rakovinu, ale i takhle mám nadále chodit na kontroly prsou, chodím na sonoprsou a i na kontroly na gynekologii. I když mám vlastně odstraněnou dělohu a vaječníky, tak pořád se mi dělají stěry na tu cytologii a tak dále. Mm-hmm. Toto jste o BRCA napsala na svůj Facebook. Protože dříve se na tyto geny netestovalo, BRCA mutace byla v našem rodě objevená až u mě a u mojí maminky. Rakovina si přišla pro pratetu Olgu, pro její sestru Jaroslavu, mou prababičku, pro mého dědu Michala a jeho sestru a pro mou maminku. Na všechny zaútočila velmi brzy a velmi agresivně. Kdy tedy vy jste zjistila, že se tato mutace týká přímo vás a vaší rodiny? Moje maminka onemocněla v roce 2013 a když jí odstraňovali ten nádor, tak vzali kousíček na ten rozbor a v roce 2014 jsme se dozvěděli, že ona má tu BRCA2 mutaci. Mě tehdy nikdo otestovat nechtěl, nepřišlo jim to důležité, protože těch podmutací jsou stovky a oni tohle to vůbec neznali, s tím, že je pravděpodobně jenom v naší rodině a tím, že nikdo další už nežil, tak neměli koho dalšího otestovat, aby prokázali, jak moc je to dědičná věc, jak moc je agresivní a takhle, takže nepovažovali za důležité otestovat i mě. Já jsem potom si to zajistila sama a dozvěděla jsem se, že jsem BRCA2 pozitivní v roce 2016. Kolik vám bylo? Bylo mi mezi 20 a 27. Tyhle dva predispoziční geny byly objeveny v letech 1994 a 95. Vaše prateta, někdejší první dáma, Olga Havlová, umřela v roce 96. Ona tedy to štěstí neměla, že už si nemohla, tu preventivní operaci nemohla na ní jít. U vaší maminky už ale mutace objevena byla. U toho mě napadlo, jak se vývoj medicíny ale tedy naplňuje v praxi. Ví vůbec dost lidí o té možnosti, jak nemoci předejít, aby neumírali zbytečně lidé? Nevím, jak je to dnes, ale tehdy, když onemocněla moje maminka, tak ani mamince nenabídly ty operace. Kdyby to udělali, tak maminka určitě ještě žije, protože oni tehdy odstranili jenom ten nádor na tom jednom vaječníku a i přesto, že už jí bylo 43 let, tak jí nechali dělohu a ten druhý vaječník, aby prostě nepřišla o to ženství, aby neměla hned menopauzu a takhle. Přitom už děti neplánovala, na tu menopauzu už měla věk, takže kdyby to nabídli, tak by určitě na tu operaci šla. Z té vaší zkušenosti, jak jste prozkoumávala ten terén, tak lékaři to třeba někteří nevědí, nebo ta povědomost o tom není, proč se to vlastně děje, že tedy byť medicína je daleko v tomto ohledu a ten vývoj pokročil, tak se nenaplňuje v praxi, že lidé odcházejí zbytečně.
Je to pravda. Jak říkám, já nevím, jak to mají teďka momentálně ostatní ženy, nevím, co jim doporučují jejich onkologové nebo gynekologové, jak už jsou v tomhle směru vzdělaní, jestli jim doporučují ty operace, ale mě to nikdo nedoporučoval, já jsem si to všechno musela zajišťovat sama, obcházet ty lékaře sama, že chci podstoupit tyhle ty operace a jelikož chodím na ty další kontroly, tak říkám vždycky těm lékařům tu svoji anamnézu a že mám ty BRCA geny, tu pozitivní mutaci a většina lékařů to vůbec nezná, nevědí, co to je a takhle. A přitom ta vzdělanost by měla být trošku ve všech oborech, nebo měli by vědět o tom, aspoň o existenci toho, protože ono to samozřejmě zvyšuje rizika jakékoliv rakoviny o něco víc, než když tuhletu pozitivní mutaci nemáte. No a musela jste tedy vy potom bojovat hodně i o to, abyste vůbec mohla podstoupit ta preventivní ošetření nebo ty preventivní operace? Musela jsem hodně obíhat lékaře, všechno si o tom zjišťovat, přesvědčovat je, že to chci podstoupit, že to chci podstoupit v tomhletom věku a tak dále. I dnes samopláci bez genetické indikace zaplatí za kompletní test mutací BRCA 12 000 korun, což pro některé lidi může být opravdu hodně vysoká částka. Měly by tedy preventivní genetické testy být podle vás hrazeny z veřejného pojištění? Asi myslím, by to pomohlo? Ano, myslím, že by to určitě pomohlo, pokud jsou to ty pacientky rizikové, u kterých se projevila ta rakovina, nebo mají hodně té rakoviny v rodině, tak myslím, že by se tohle to mělo zlepšit a měly by se ty ženy více testovat. Co následovalo tedy poté, když jste zjistila, že jste nositelkou genetické mutace genu BRCA? Říkáte, že vlastně hned informace od lékařů jste nedostala. Následný postup jste se nedozvěděla, že jste musela tedy sama postupovat. Jak trnitá to byla cesta? Přesně tak. Já jsem dostala jenom vlastně výsledky z genetiky, kde bylo napsáno, že mám dokonce dvě mutace tohoto genu. A to bylo všechno. Tam jsem jenom měla napsáno, že bych měla nadále chodit na ty kontroly, nikdo mi neřekl, kam bych měla jít, že bych si měla najít onkologa o možnosti těch operací, ale já jsem to věděla, protože jsem se o to zajímala už dřív. Ještě předtím, než jsem věděla, že mám sama tuhle tu mutaci, tak už jsem si o tom zjišťovala informace, protože té rakoviny jsme měli hodně v rodině. Věděla jsem, že je maminka pozitivní a vždycky je 50% šance na předání tomu potomkovi, takže jsem počítala s tím, že to můžu mít taky a už jsem vlastně se sama rozhodla, že pokud budu já taky BRCA pozitivní, takže do budoucna budu chtít podstoupit ty operace. Takže ta cesta k rozhodnutí, že se tady necháte preventivně odstranit ňadra, vaječníky a dělohu, ta přišla i hned? Ano, pro mě to nebylo moc těžké rozhodování. Já jsem prostě to podstoupit chtěla, protože podle mě je to ta nejlepší šance, ta nejlepší prevence, jak předejít tomu riziku toho onemocnění. Jak těžké je o těchto věcech přemýšlet, když je mladé ženě přes 20? Musíte například přesně naplánovat mateřství? Přesně tak. Tohle to je pro ženy určitě těžká věc, přesně s ohledem na to mateřství, protože nemáte jakoby tolik času čekat třeba do 40, jestli začnete chtít mít děti nebo nebudete ty děti plánovat. Musíte to všechno načasovat, kdy to podstoupit. Prostě musíte nad tím začít přemýšlet dřív, co nejdřív ideálně, abyste měla nějakou představu, kdy teda se pustit do těch operací, kdy si pořídit to dítě, jestli budete chtít kojit, jestli si necháte ta prsa odstranit ještě před tím těhotenstvím a tak dále. U vás to také nešlo během porodu, nebo respektive lékař nechtěl? Ano, přesně tak, lékař nechtěl. Ty ženy většinou neznají ani ty možnosti, co všechno je možné, že třeba když jdete na umělé oplodnění, tak je možné nechat otestovat to embryo a pokud je BRCA pozitivní, takže se prostě vyloučí a použije se jenom to, který ten gen nemá. Dá se to jenom u embryí, u vajíček se to nedá, nebo tehdy, když jsem to řešila, já tak to nešlo. Nevím, jak není. A taky se dá tedy během porodu vlastně přistoupit k tomu preventivnímu odstranění, ale lékař musí chtít. Přesně tak. Tohle to vůbec tady není moc známá věc. Já jsem to znala ze zahraničí, protože tam je ta situace jiná a tam ty ženy podstupují ty operace už docela mladé. Běžně chodí na prsa třeba v 25, ve 30. Vůbec jako nepočítají třeba s kojením, prostě nechají si odstranit prsa a pak až plánují to dítě. Tam je ten přístup prostě jiný. Mm-hmm. Tady u nás se to jakoby odkládá co nejpozději tyhle ty operace a ty ženy vůbec jakoby je pro ně vlastně nová věc, že by
si mohli nechat odstranit prsa a pak až mít to dítě, nebo že by si mohli nechat odstranit tu dělohu během porodu a tak, neznají vůbec ty možnosti. Takže když jste po půl roce od porodu šla na tu operaci, to muselo být dost fyzicky náročné. Já jsem doufala, že to bude během toho porodu, přesně tak, protože by to byl prostě klasický císař, jenom by toho vyndali víc a ta rekonvalescence by prostě byla víceméně stejná. Takhle to bylo náročnější tím, že vlastně po porodu máte to tělo rozházené, že je to hormonální kolotoč, prostě trvá to, než se dáte dohromady a pak za půl roku zase znovu, zase velký jako skok a pak už je to jako náročnější, že musíte jako zvedat to miminko, a protože dceři bylo půl roku, takže ještě sama jako nezvládla chodit, nezvládla nic a já jsem šest týdnů vlastně nemohla nic zvedat, tak to bylo náročné. Je to fyzicky bolestivá operace? Asi jako je to hodně individuální. Pro některé ženy je to horší, některé to snáší líp. Já jsem vlastně vždycky měla hrozně bolestivou menstruaci, hrozně nepříjemnou. A když jsem se probudila po té operaci, tak jsem byla překvapená, že je to ještě menší jako bolest než ta moje klasická menstruace. Co u vás rozhodlo, že preventivní operaci podstoupíte? Dá se říct, velmi brzo, protože taky jste mohla třeba čekat právě na 40 let a více, kdy se riziko vzniku nádoru rapidně zvyšuje. Ano, určitě není potřeba chodit na ty operace takhle brzo. Já jsem to chtěla podstoupit, protože jsem nechtěla prostě v sobě nosit ten strach, pokaždé, když se objeví nějaké problémy. To byla jedna věc. Druhá věc byla teda taková jakoby moje osobní, protože jsem po porodu trpěla těžkými poporodními depresemi a chtěla jsem spáchat sebevraždu a chtěla jsem mít jistotu, že už nikdy nebudu moc otěhotnět, protože každá antikoncepce může selhat a já jsem prostě chtěla vyřešit tyhle ty dvě věci naraz. Jednou z nejznámějších nositelek mutace genů BRCA je Angelina Jolie, která si preventivně nechala odstranit ňadra. Jak velkou inspirací byla pro vás? Velkou, protože díky ní jsem se dozvěděla vůbec o existenci těchto těch genů a o tom, že je možné podstoupit tyhle ty operace. Díky ní se to dozvědělo, myslím, spoustu dalších žen tady. Takže takové vzory jsou potřeba. Přesně tak. Je potřeba brát to i s humorem? To určitě. Tady vidíme fotografii. Já jsem ráda, já jsem se těšila, protože když jdete na tu operaci zdravá, všechno je v pořádku, tak vám můžou udělat ta prsa nová, dostanete implantáty, které mám, takže jsem se těšila, protože teď začínám vlastně jako 20, zase je všechno pevné nahoře, takže jsem spokojená. Vám bylo v době operace 30, porodila jste dítě a chvíli potom vám tady odstranili dělohu, vaječníky i ňadra. Co vám pomohlo v přijetí té situace? Protože jste mladá. Pro mě to nebylo nic těžkého na to přijetí. Jak říkám, já jsem se těšila na ty operace, byla jsem ráda, že mám tu možnost, protože moje mamka ji neměla, kdyby mohla podstoupit ty operace, tak je ještě naživu. Takže já jsem byla vděčná za to, že já to podstoupit můžu a můžu pro sebe udělat to maximum. Takže s pocitem umenšení ženskosti jste se nepotýkala? Ne, to vůbec. Jak reagovali lidé v vašem blízkém okolí? Ty reakce byly různé. Ta veřejnost to prostě moc nezná, tuhle tu problematiku a ta představa toho, že vám odstraní prsa, dělohu a vaječníky, tak je pořád jako tou veřejností braná jako něco strašného. Ten první moment může být takový šok. Přesně tak. Když to někdo nezná. Zděsí se, jak budete vypadat, co se s vámi vlastně stane. Takže část se na to dívala negativně, odrazovali mě od těch operací, že to je zbytečné řezání, že stačí myslet pozitivně, věřit tomu, že jako nikdy neonemocníte a tak. A druhá část to brala tak jakoby běžně, jako nic extra. Jak budete o vaší mutaci mluvit s vaším dítětem? Budu jí samozřejmě k tomu vést už od malička, že já mám tyhle ty operace, že je možné, že to bude mít taky, že by bylo určitě potřeba, aby podstoupila taky to genetické testování, pokud sama bude chtít. A pokud bude BRCA pozitivní, tak že by bylo ideální taky, aby někdy v životě podstoupila ty preventivní operace. Mutace BRCA se tedy dříve netestovala. I dnes, pokud nemáte výskyt v rodině, tak za testy se musí platit. O tom jsme mluvili. Zároveň podle výzkumu společnosti Nielsen Atmosphere 3/5 Čechů o této mutaci nikdy neslyšelo. Ta prevence je přitom zásadní, jak o tom vlastně teď hovoříme. Tak o čem to podle vás obecně vypovídá? Jen velmi málo se zajímáme o své vlastní zdraví?
Já myslím, že je to spíš stud o tom mluvit, třeba mezi těmi pacientkami, že je to takové tabu. Spousta žen nemluví ani o tom, že třeba onemocní rakovinou, a natož, aby mluvili o tom, že si nechali odstranit prsa, vaječníky nebo dělohu. Já jsem v kontaktu se spoustou pacientek, protože jsem založila na Facebooku dvě podporné skupiny, kde mám téměř 13 žen. A vím, že některé ty pacientky ty operace před svojí rodinou i tají. Že třeba tají, že mají odstraněná ta prsa, že mají ty implantáty, tají i to odstranění vlastně dělohy a vaječníku a tak. Takže moc se o tom nemluví. Já sama jsem od svého okolí často poslouchala, že bych o tom jako mluvit neměla, že to je něco, co má zůstávat jako doma, že je to taková jako intimní věc a takhle. Takže myslím, že hodně je to o tom, že o tom prostě ta společnost mluvit nechce. A pak ta osvěta je malá, ale třeba pacientská organizace Veronika se teďka velmi snaží o tu osvětu. Vím, že pořádají různé besedy pro pacientky, natáčí různá osvětová videa, snaží se o tu osvětu skrz Facebook, Instagram a tak dále. Přidávají se k tomu i další organizace, třeba Onkounie, a pak třeba organizace Freya se taky o tohle snaží, nadační fond Hippokrates, takže ta situace se jako zlepšuje, ta osvěta se myslím, že se to zlepšuje. Teď, kdyby moje maminka žila a onemocněla teďka, tak ta situace už bude úplně jiná. A i proto jste se tedy rozhodla o tom mluvit vy veřejně v rámci té osvěty? Protože je to potřeba. A předpokládám, že ty podpůrné skupiny jsou pro ženy k nezaplacení. Ano, je to velmi důležité, protože i já se pořád setkávám jako s urážkami lidí na to, že jsem podstoupila ty operace. Já ani nečtu komentáře jako pod reportážemi se mnou nebo po články, protože vím od ostatních, že je to tam plné urážek. A ty ženy se s tím setkávají i v tom reálném životě, i od svých nejbližších, že za to jakoby, třeba jejich partneři občas uráží, že pro ně jako už nebudou atraktivní, když si nechají jako odstranit ty prsa, dělohu nebo vaječník, že ztratí to ženství a takhle. Takže ty ženy se nemají na koho obrátit, nemají s kým to sdílet, nemají s kým to probrat. Vůbec to jejich rozhodnutí je sedět na ty operace, kdy je podstoupit a takhle. Takže myslím, že tohle je velmi potřeba, aby se ty pacientky propojovaly. Co vám by nejvíce tehdy na začátku a možná ještě i předtím nejvíc pomohlo? V tom slova smyslu, jak o tom teď mluvíme. Pomohla by určitě ta osvěta, kdybych věděla o všech těch možnostech a nebyla tak pracné si to vyhledávat, kdyby to více znali ty lékaři a nebyl prostě takový problém dosáhnout toho genetického testování, zařídit si to operace a tak. Co byste teď ženám a mužům, ano, mutace se skutečně týká všech, co byste jim teď vzkázala? Pokud se dozvědí, že mají tuto mutaci, tak by se právě měli zaměřit na to, vyhledat si ty informace. Můžou se obrátit na ty pacientské organizace, právě třeba na tu pacientskou organizaci Veronika, na Onkounii a tak dále. Mohou se propojit v těch pacientských skupinách, podpůrných skupinách na Facebooku s ostatními pacientkami a prostě pozbírat si ty informace, přečíst ty zkušenosti těch ostatních pacientů a takhle a v klidu si to promyslet, jak to budou chtít řešit, jestli se budou chtít vydat tou cestou těch preventivních kontrol, nebo jestli budou chtít podstoupit ty operace. Prostě si to všechno v sobě pořádně rozmyslet. Já vám děkuji za rozhovor a přeji pevné zdraví. Já také vám děkuji. Naschledanou.